Ahoj, tady je Radžníš a vítám vás v černočerném kartopádu na kanálu Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A dneska mi chodilo začít trošičku z hurta. A něco jako, že potřebuji zatnout zuby sám do sebe. Nemyslím, že by šlo o to zatnout zuby přímo do mě, ale potažmo vy sami do sebe, každý z vás sám za sebe. A k tomu nám pomůže Symbolon. Dobrá. No, já jsem si to myslel, že to v tom duchu bude. 36. Což je vlastně karta boje. Nebo řekněme, bylo to číslo 36. Já si to tu najdu v knížce. Je to jedna z prvních karet. Jestli ne, doslova, je to doslova první karta z celého Symbolonu. Bojovník. Tak, podíváme se na něj a přečteme si ho. Na kartě je v převládajících tónech červené barvy zobrazen klasický bojovník a voják, jakých se během tisíciletí lidské historie přehnalo různými bitevními poli bez počet. V pozadí je vidět hořící panské sídlo a osadu v podzámčí. Blíže k postavě bojovníka leží jedna z jeho mrtvých válečných obětí. Bojovník se neohlíží za sebe, protože by to mohlo odvést jeho pozornost od nebezpečí, které číhá vpředu. Jeho krátký mečík má úmyslně tvar penisu v erekci. Samozřejmě, tato osobnost není žádnou subtilní bytostí, která důkladně analyzuje své skutky. Je to neurvalec a násilník. Reflexe, myšlení a zvažování by však pro něho mohlo být skutečně škodlivé a omezující, protože by mohlo zamlžit jeho smysl pro obranu před případným nebezpečím. Tento typ vnitřní osobnosti vzniká v období porodu při přechodu porodním kanálem v rámci boje o průnik na světlo světa. Skrývá se v něm naše schopnost prosadit se a bez jeho energie bychom nebyli nikdy schopni získat pro sebe potřebný životní prostor. A to jak hmatatelný, hmotný, tak i duševní, psychický a duchovní. Ve velké míře je nositelem akce schopnosti, spontánnosti a síly potřebné k okamžitému činu. Tak, jako problém. Teď se zakousneme teprve. V základech tvého problému leží tvůj hněv a tvoje agrese, které jsi ještě nedovolil naplno procítit, a tak si je nemohl poznat. Co se stalo s touto osobností? Proč ukrýváš a tlumíš její pocity? Možná se domníváš, že jsou nepatřičné a nevhodné, nebo že jsi pro ně příliš přecitlivělý a všechno je potřeba ovládat rozumem. Možná prostě nechceš být konfrontován s vlastní zbabělostí. Tato karta ti má připomenout, že v tobě ukrývají i primitivní emoce právě tohoto druhu. Dokud nedopustíš, aby se mohla vyjádřit i tato stránka tvé osobnosti a neumožníš ji projevit se navenek, budeš neustále v zajetí stagnace. Ještě mi chodí přečíst následující, což je cesta k vyřešení problému. K jedné z etap na tvé cestě patří stát se pachatelem, tím, kdo podněcuje a je štvavým činitelem. Momentálně se od tebe vyžaduje, abys konečně začal konat a rozetnul gordický uzel, kterým jsou svázána pouta držící tě v zajetí. Nedostaneš se ani o krůček dál, pokud se neodhodláš k činu. Tím získáš ve výsledku tedy opět schopnost konat. Získáš dostatek energie na regeneraci, obnovu a znovu zrození. A pak přijde nějaký nový počátek, blabla, ale to už teď není důležité. Teď je důležité projít tím procesem. No, jako cítím, že u mě to probíhá a tak jako, jako to popisovala ta karta, že to je nutné,
že je potřeba přijmout svoji primitivní část, tak já musím říct, že mě chodí hodně poslední dobou. Jako spojit se se svou primitivní částí. Že v určitém slova smyslu toho primitiva, jako kdybych se snažil vymítit v průběhu nějakého času, v průběhu nějakých let. A teď potřebuju s ním kamarádit. Teď potřebuju být jako za primitiva. V tom dobrém slova smyslu. V tom smyslu, že se potřebuju skamarádit se svým lidoopem uvnitř mě, když to takhle řeknu. A s tím, kdo bojuje o přežití, s tím, kdo vymezuje svůj prostor k životu. A potřebuji být ten, který první zaútočí, ne jako ten druhý. Potřebuji okamžitě dát reakci, ne až za týden, když se to všechno promyslím. A stejně jako to říkal popis té karty, můj duchovní svět může být pak pokřivený, když tuhle tu energii někde v sobě zadusím. To není, že bych byl méně duchovní, když budu v tomto smyslu primitivní. A chodí mi, že k té své primitivitě vlastně potřebujete i teď přistoupit vy. A nečekat na to, až si to promyslím, až to bude bezpečné. V určitých situacích bude potřeba teď šáhnout do rezerv, které tam jsou. Je tam hodně primitivní síly uvnitř vás, ukryté, kterou jste nevyužili. V průběhu roku jste vytvořili poměrně velký rezervoár a může vás teď udivovat, co z něj všechno leze na povrch. V nepříhodnou chvíli. Nepříhodnou chvíli jste ale sami naplánovali tím, že jste ten rezervoár nechali plnit. A teď je to jako vlastně jako tady s protrženou přehradou v desné, kdy tady před 100 lety praskla, teď se ta voda tady hnala přes tu desnou a smetla domy a byly tady oběti a tak. Dejte pozor, aby se vám ten váš rezervoár neprotrhl jako ta přehrada tady. V moment, který jste si nevědomě naplánovali, nebude lepší, když teď začnete pomysleně tím kýblem z potápějící se loďky vyhazovat tu vodu ven? Nebude teď lepší a prostě být podrážděný, sáhnout občas k hrubější záplatě, když to bude potřeba? Nebude lepší odpovědět v té samé energii, ve které na vás někdo útočí, než tam být toho za toho milýho, a teď chce se mi teď říct za toho troubu? Protože teď se od vás vyžaduje jít do akce. Vyžaduje se od vás jasný stanovisko, jasný slovo v energii, která ostatní překvapí. Protože nebude kontrolovaná ničím jiným, než tím vnitřním primitivem. Tak jo, tak vybuchnu steky. A co? A co jako? Dělá to ze mě horšího člověka? Dělá to ze mě méně duchovního člověka? Dělá to ze mě... Co to ze mě dělá? Dělá to ze mě jenom to, co si druzí lidé o mě myslí? Zajímá mě, co si druzí lidé o mě myslí? Hraje tu roli bezpečný prostor, na kterém jsem závislý. Hraje tu moje závislost na vnějších událostech. Hraje tu roli závislost na vnějších podmínkách. Na tom, jestli ztratím práci, ztratím střechu nad hlavou, na výhodách. To všechno omezuje mou možnost reagovat nepokřiveně. A toto všechno také může mou životní energii pěkně zdeformovat v průběhu let. No a pak to někde vystřelí na povrch. Někde nečekaně. Může mi najednou z ničeho nic přeskočit. Celý rok byl normální a najednou se tak změnil a představ si, skončil v blázinci. To se všechno může stát, když dlouho v sobě dusíme a pokřivujeme tu životní energii. Já můžu říct zaplať pánbu za to, co mě potkalo vlastně tento rok, díky za všechny ty úmrtí v mém životě a že jich bylo požehnaně letos, protože mě to vlastně uzdravilo, musím říct.
uzdravilo mě to v tom smyslu, že se vyčistil tenhle ten rezervoár. Aniž bych si byl tak úplně jakoby vědomý, že jsem ho měl tak plný. Takže co bych mohl přát já vám, než to, aby se ten rezervoár opustili nějakou bezpečnější cestou, možná vědomější cestou. Čím nechci schazovat svou. Takže to je karta na tenhle týden, takže černočerný kartopád se nám trošičku zbarvil do Ruda. No a vy se můžete těšit ve středu, pokud odebíráte úroveň siderického kompasu na siderické kompasy. A teď mi chodilo, že ještě natočím něco pro úroveň a všechen věštecký obsah. Takže to bude asi taky ve středu. Takže toho bude požehnaně. Tak si to užijte. No a já se budu těšit příště. Čauky.